Tak dobrý večer. Já si myslím, že do toho utkání jsme nestoupili dobře a vlastně díky tomu vlastně i ta Sparta měla dobrý vstup, který korunovala gólem, což jí pomohlo a myslím si, že vlastně v tom úvodu byla lepší a my jsme ten zápas moc nezachytili, nicméně postupem času bych řekl, že se nám podařilo trošku tu hru vyrovnat a vlastně potom jsme měli jednu šanci tam Kostelníkem a jsme ještě neproměnili a pak druhou vlastně Frýďasem, jo, takže to pomohlo nám, takže od toho gólu si myslím, že ta hra byla vyrovnaná, nebo prostě Sparta nebyla ve svý kůži, nebo nebyla už tak jako silná, jako to bylo v tom úvodu, a takže konec té první půle a myslím si, že se to přeneslo i do začátku té druhé půle. Tak to mě trošku mrzí, že v těch pasážích, že my jsme nebyli trošku jakoby odvážnější, kvalitnější, aby jsme třeba toho dokázali využít ještě víc. Spartě, myslím, pomohlo střídání, když tam přišel Půlkráb, tak se najednou ten obraz změnil, nás zatlačili a my jsme vlastně v těch pasážích měli problém vlastně udržet míč a vůbec něco vytvořit. Některým hráčům bych řekl, že docházely síly a hlavně do té ofenzivy. A bohužel jsme ten tlak neustáli a dostali jsme vlastně gól z rohu, což se nám teď stalo už po několikátý, takže to je trošku problém náš. A tím se Sparta dostala do vedení. No. Nicméně přesto i v tom závěru, i když samozřejmě většinu toho zápasu Sparta byla víc na míči a byla prostě jako kvalitnější na balonu, ale my jsme se drželi, snažili jsme se jí to co nejvíc nepříjemnit a v tom závěru Lubo Tupta šel sám na branku, kdy to měl ložený prostě na 2-2, takže tohle mě mrzí samozřejmě, takže jak říkal tady Frýďas, myslím si, že trošku ze štěstí jsme ten bod tady uhrát mohli, ale bylo i potřeba k tomu být trošku v některých pasážích prostě kvalitnější. Děkuji trenérovi za zhodnocení a teď už prostor pro vaše dotazy. Dobrý den, nemrzí to o to víc, vlastně, když má Sparta za sebou takový týden, kdy tam bylo to Slovácko, Rangers, teď vlastně i bez lidí to tady bylo, to, což se někoho jako štěstí dostat takovouhle Spartu, tak nemrzí vás to víc i třeba ten průvěr, když jste si vytvořili nějaké šance, že vlastně to dopadlo takhle na to, tak jako spartianský. Tak jako samozřejmě jsme věděli, co má Sparta za sebou, ale zase na druhou stranu prostě je to pořád mužstvo složený z hráčů, který mají kvalitu, my bychom každého hráče asi brali do týmu, takže prostě ta se tam v nějakých fázích, no prostě nějaký utkání projeví a oni se zase zvednou, že jo, prostě teď Plzeň včera, že jo, 4x nevyhrála, tak jako jdete do toho s tím, že to mužstvo není v pohodě a najednou dá 6 gólů někomu, takže ono tohle to může udělat ta Sparta. My jsme navíc dneska některý hráče, který nám vlastně od teďka hráli všechno, postrádali, takže to se taky na tom našem výkonu mohlo hlavně tom úvodu prostě projevit. Ale říkám, tak jako nebyli jsme o to zase tak daleko, že jo, dostali jsme gól ani 10 před koncem a pak jsme ještě měli jako největší šanci asi zápasu, že jo, takže prostě my bychom ten bod dneska brali s pokorou, ale dneska, jak je třeba v těch předchozích zápasech, jsme trošku v tom závěru štěstí měli, tak tentokrát ne, no. Mě zaskočila, vás nepřekvapila trošku ta sestava, protože naskočilo Adam Karabec, stopeři byli stejný jako ve skoku, David Moldorkár se dostal po druhé šanci, ale uznáš se, ten Adam Karabec, který vám dělal mě první 20-30 minutách dost velký problémy, tak čím to bylo, jestli třeba hráči nemohli precedou, pak se třeba i by přitvrdili na ní, nebo... Ne, tak já si nevím, že to bylo jenom, jako samozřejmě, Adisa jsme asi nečekali v sestavě, když to řeknu na rovinu, ale on je podobný ty hráče, jako je třeba Dočky, takže jako na těch posledních 30 metrech je prostě silný, ale já si myslím, že jsme tom začátku jako nepropadali jenom jako v tom středu, jako že tam jsme prostě jako nechytili to tempo a i tu kombinaci Sparty, prostě hasili jsme to kolikrát až u 16, ten gól prostě byl takovej lacinej, i ta obrana naše byla vlastně složená trošku jinak, než takhle jsme ještě nehráli, když to řeknu, a tohle myslím, že se v tom začátku prostě projevilo, no. A umocnil to ten gól, že jo, tak samozřejmě tím Sparta najednou to sebevědomí trošku jako získala a s náma to trošku jako otřáslo.